Takže opět tady máme jednoho starého veterána, teďko je to figurka dokonce z Generations 1, Generation 1. Je to Skalor, jeden z mnoha takových rybých robotů, který se skládali do jednoho velkého. A jeho transformace je opět opravdu jednoduchá, jako u všech starých figurek. Když to porovnám s těma novejma, tak je to opravdu rozdíl. Jak vidíte, tak je to Decepticon. Ještě taková poznámka k těm starým figurkám, že všechny, nebo aspoň většina, měla samolepky. Nebyly pobarvený, ale tyhle ty různý detaily se jim tam lepily. A teď konc, jak je to už starý, tak se jim ty samolepky sloupávají, je to opravdu hnusný. Takže nevím, jestli tam takhle nechat oblemcaný, nebo je strhnout. Jo, jdeme na transformaci. Jak jsem říkal, je to opravdu lehounké. Všechny transformeři ze starých, ty starý, měli šíleně malý hlavy. To se mi opravdu nelíbilo. Úplně prťavinky hlavičky. Takže ovoce odklopíme a objeví se malá hlavička. Teď komotuť vycuneme ruce. A ze spoda uděláme nohy. Hlavu vysuneme. A protočíme takhle. Jo. A to udělá nohy. A tohle to prosím je náš celý Skalor z Generations 1. Tohle to je prosím robotí mod. Trochu mi to připomíná Škorponoka nového. Z filmu taky takové jednoduché. O zadní části nebudu ani mluvit, že by byla nějak propracovaná. Tady jde hlavně o ten předek, i když ten díky těm šroubkům a hlavně ta spodní část taky vypadá nic moc. Nicméně je to opravdu přesvědčený, koukal jsem se do seznamu, je to opravdový oficiální Transformer od Hasbra. Jeden z těch prvních, no. Takže radši pomlčme o kvalitě a řekněme si, jak tahle ta figurka bude asi v téhleté době vzácná.